U nás se říká zima jako v Rusku. Jak je to doopravdy? Ano, v Rusku je opravdu větší zima. V obci Ojmijakon naměřili rekordních -77,5 stupně Celsia a průměrná teplota na Sibiři v lednu je přitom -16 stupňů. Ale Rusové se na zimu dobře adaptovali a mají ji dokonce rádi. A nemylte se, v létě je i na Sibiři kolem 20 stupňů a Soči a Vladivostok leží v subtropech. No a jak říkají sami Rusové velké zimě? Psí zima.